Nazdar, Bruno. Zdravíčko, Henry. Tak čemu vděčím za dnešní potěšení z tvé společnosti? Můj barák zhořel na popel se všema penězma, který jsem měl. Navíc jsem měli problémy s policajtama, ale Eddie se o to postaral. A jelikož jsem nebyl pojištěný, musel jsem říct tyhle špinavý díře, dokud se zase nedokážu postavit na vlastní nohy. Ale alespoň se mi podařilo zachránit Lea. Zmizel beze stopy. Myslím, že ani Frank Vinci nevěděl kam. A i když se Henrymu nepodařilo splnit kontrakt, Eddie ho stejně přibral, jakmile zjistil, že Leo zmizel z města. Měli jsme s Joem novýho parťáka. No to je super, zdravím vás ľudia. Vážení diváci, vítajte v 13. epizóde Mafie 2. Ako vidíte vy, to je zase na Schwartz, nula peňazí a... No, kapitola 12. Morský dar. Haló, Vito, tady Henry. Nazdar. Hele, chystám něco velkýho a chci, abys do toho šel se mnou. Jestli chceš slyšet víc, stav se za mnou do Lincolnova parku a přines si bouchačku. Dobře, uvidíme se tam. Okej. Henry a Joe, dobrá, najprv sa naješ. Najprv... Tio, on tu nemá ani sendviče, ten Marty teda nemal. Oh, chudák Marty, no dobre. Musíme si zvoliť... nejaké oblečenie. Tio, máme tu vôbec... Aj my tu nemáme. My tu nemáme žiadne oblečenie ani. Akože myslím v zmysle toho, čo sme si kúpili. To je na nič. Máme vôbec nejakú búchačku? Dobre, máme pištol. To postačí, mali by sme tu mať aj garáž. Ozaj potom popise vydá aj pár odpočených kanálov, aby som to nezabudol. A keďže má všetko štve... Vezmeme si... túto krásku, ktorá ešte nemá čo existovať v tomto období. Tak, okej, jeden Lincolnov park je pred nami. Vymodelovaný podľa New Yorku, ak sa nemýlim, pretože táto časť, čo je tu dole, je v New Yorku. Tak, no kde si ty previd, Henry? Á! Hej, tady je. Ahoj! Co je? Nazdar, Vito, sedni si. Fajn, poslouchejte, koukal jsem trochu na Karlovy kšefty. A? A jediný důvod, proč nechal Clementeho zabít, byl, že prodával FET a přebíral mu zákazníky. Teď se musí zbavit poslední překážky. Jedinýho chlapa, který by mu mohl zničit plán, jak se stát hlavním dodavatelem pro celé město. Franka Vinciho. Odkud to všechno víš? Bavil jsem se s pár lidma, kterým věřím. Fajn. A co s tím máme co společného my? Protože když to může dělat on, proč ne my? Kilo heroinu stojí ve Francii 2 500 dolarů, pak dalších 1 000 dolarů za převoz sem. A? A my máme 11 000 jen za to, že to rozvezeme mezi dílerama. To je 7 500 dolarů zisku za kilo. Jo, ale co Falcone? Carlo to nezjistí. A i kdyby, jen na nás bude nasraný a bude chtít podíl. Když je Carlo jediný velký dodavatel ve městě, od koho to svinstvo koupíš? To už mám zařízený. Co vám dvěma říkají Tongové? Číňani? Nějaká organizace čínských imigrantů? No jsem říkal, Číňani. Správně, ale taky je to zástěrka pro jiný kšefty. Mají pod palcem čínskou čtvrť a starají se jen o sebe. Ale někteří mají zájem o kšeft s vnějškem a potřebují prostředníky, jelikož má většina lidí strach jednat přímo s nima. A my budeme prostředníci? Jo. Pro začátek nám dají 10 kilo. Za kolik? 35 táců. A my to prodáme za? Za 110. Pěkný. Dobře, ale kde se dostaneme k 35 tácům? Znám jednoho lichváře, žid z Palisády. Myslím, že nám půjčí 35, když mu vrátíme 45, tak každý budeme mít podíl přes 20 000. To není špatný za převoz balíčku z jednoho místa na druhý. A ty víš, u koho to svinstvo nakonec skončí? Co je ti potom, pokud to nebude v naší čtvrti? Protože Vinci má pravdu. Drogy jsou průser za bílý lidi. Hele, jen idioti berou drogy. Poserové a stroskotanci. Když se chtějí zabít, já jim s radostí pomůžu. Zvlášť za 20 táců. Mám kupce v getu. Postarej se o distribuci, takže ani s tímhle se nemusíme otravovat. Jdete do toho? Počítej se mnou, nebuď blbej, Vito.
20 skurvených táců za jediný odpoledne. Kdy? Hned teď. Pokud tu nabídku nevezmem, najdou si Tongové někoho jinýho. No tak Vito, bude to pohodička. Tak pojedeme za Brunem. Vito, co kdybys nás tam zavezl? Na Palisade Street. Tak jdem. Vito, prečo nepočúvaš Lea? Aj, OK, má tu niekto nejaké vozidlo. No ešte, počkaj. A vy sa dvaja čo spoliehate, že ja vás v niečom odveziem? Vy ste úžasní. No dobre ľudia, ak bude nejaký rozhovor po ceste, tak vám to dám vedieť. Medzi tým musíme získať nejaké auto, sakra. Za kým to vlastne jdeme, Henry? Jmenuje sa Bruno. Jediný chlap ve městě, který půjčuje tak velký prachy. A co když nám nepůjčí, co budeme dělat pak? Z kšeftu nic nebude, ale nebojte se, znám se s ním. Dá nám ty prachy. Není nikdo jiný, od koho bychom ty prachy sehnali? Znám tři další, kteří by mohli. Ale pokud chceš o 35 táců požádat Karla nebo Franka Vinciho, jdi do toho sám. Ne, díky. Kdo je ten třetí? Ten už v tomhle biznisu nejede. Někdo vyhodil do luftu sál plný jeho chlapů a pak mu rozstřílel hubu zblízka samopalem. Aha, tenhle. No tak, říkali jsme, že se o tomhle nebudeme bavit. Henry, ten chlap je tak bohatý, nebo co? Myslím, že prachy dostává od šéfů mimo město, od těch, co jsou v komisi. Jo? No do prdele. Jo, proto s ním nikdo nic nenadělá. Kromě toho musíme o tom držet hubu. Můžeme mu věřit? Jo, chlapi si od něj půjčujou už celou věčnost. Dokud mu zaplatíme včas, nebudeme mít žádný problém. Tak jsme konečně jo, tak tady. OK. Ja tu treba ísť do uličky. Starý, dobrý Bruno tady. Úžerník. Nazdar, chlapi. Jdeme za Brunem. Nazdar, Henry. Jestli máte bouchačky, dejte je sem. Musím vás prohledat. Nazdar, Bruno. Zdravíčko, Henry. Tak čemu vděčím za dnešní potěšení z tvé společnosti? Potřebuju 35 tisíc ve dvackách. Ale to je hodně peněz, Henry. Opravdu hodně. Řekni mi, proč bych měl půjčit tolik takové malé rybě, jako si ty, co? Přesvědč mě. Mám tutovku. Do konce týdne dostaneš 45 tisíc. Jakou tutovku? Promiň, Bruno, to je obchodní tajemství. Tak to 45 nestačí. Byl bych spokojenější s 65. To je trochu moc i na tebe. 50 je maximum. Henry, nemám záruku, že dostanu peníze zpátky a ty nemáš kam jinam jít. Tak co? Co 60? Nepovažuj to za úrok, spíš to ber jako můj podíl ze zisku. 55, poslední nabídka. Pokud by to bylo víc, nemá to pro mě smysl. Dohodnu to. Dnes ti dám 35 tisíc dolarů a ty mi do tohohle pátku vrátíš 55 tisíc. Pokud to nestihneš, jde dluh nahoru o 10 tisíc za každý týden. Dostaneš to do pátku. Dobře. Izáku, připrav 35 tisíc dolarů ve dvackách. Víš, Henry, že ti věřím, ale pokud se mnou vydrbeš, vzpomeň si na moudrá slova z Bible. A rozhněvá se prchlivost má. I zbývá s mečem a budou ženy vaše vdovy a děti vaši sirotci. Exodus, kapitola 22, verš 24. Děláš na mě dojem. Nevypadáš na chlapa, který chodí do kostela. Ale pamatuj si, ty peníze nejsou moje, takže i kdyby ses mě pokusil zbavit, svého dluhu se nezbavíš. Takže žádnou pitomost, chlapi, jasné? Jasně, Bruno. Děkuju ti, Izáku. Chceš si to připočítat, Henry? Budu ti to věřit a přinesu ti je zpátky v pátek i s tvým podílem. To doufám. Hodně štěstí, chlapci. Dobre si nastavil úrok 20 tisíc a ďalší týždeň o 10 tisíc viac.
Tyjo, akože, treba uznať. Pán Židák, ale zase požičiava peniaze, že vám ich dá na istotu. To treba zase tiež uznať, keď to vezmeme, nie? Takto narýchlo získať peniaze len... OK, takže do skladiska. Dobrá práce, Henry. No jasně, říkal jsem vám, že nám dá prachy, ne? Hele, jak to, že znáš tak dobře Bibli, Henry? Ty jsi to čet, nebo co? Bruno vždycky používá ten samý citát. V neděli chodím do kostela, tak jsem se kněze zeptal. Ty chodíš do kostela? Jo, je mi jasný, proč ty ne. Používají dlouhý slova, nejsou tam štětky a jídlo je mizerný. Jo, to je celkem přesně. Sakra, já tam nebyl od 45. Co myslíš, jak tě tenkrát matka donutila jít na zpověď? Jo, jak mě tenkrát nafackovala, protože jsem koukal na zadek nějaký holce. A tě jí ze mě lehká. A co ty, Joe, jak dlouho to bylo? Na Velikonoce. To není tak špatný. V 41. roce. To beru zpátky, půjdeš rovnou do pekla. To jsi uvědomil až teď? Nebojte se, budu vám v oběma držet flek. Víš, už jsem o lichvázi jménem Bruno slyšel, musí to být ten samej. Jo, a co slyšel? No, znáš Kabamikyho, ne? Toho, co umyvá hajzly v Karlově restauraci. No, má na levý ruce jen palec a jeden prst. Prejdlužil hromadu peněz nějakýmu Židovi ze Sousportu. Chápeš, kam tím mířím? A jo, je mně to jasný. Ale nebojím se, krap je debil. Nám se nic takovýho nestane. No i dobré, Joe. V poriadku, Joey, já ti těž verím. Ale, aby se nám nic nestalo, radši bychom mali mať tě peňáze, Joe, fajn, nie? Jsme skoro tam. Projeď branou na nádvoří. OK. Up. Tak jo, za mnou, chlapi. A nechte mě mluvit. Hej, potřebujem něco od vašeho šéfa. Za mnou, pánovi. Pan Wong vás očekává. Pan Wong vás očekává. No, teraz vyzerá Henry jako velký obchodník a my jsme ochrankári. Čo za tu? Vývod vody, čo? Prehasičová alebo také niečo? Tady není povolené používať zbranie, to je škoda. Če, ako to tam svieti ten interaktívny bod vzadu. Tak čo, Henry? 35 tisíc, potrebujeme 55 tisíc zohnať do konca týždňa. Joe, nerob blbosti. Je to neúctivé. Vítej, Henry. Zdravím, pane Vonku. Pojďme rovnou k věci. Je tvůj kufřík dostatečně těžký? Podívejte se sám. 11 liber 20 dolarovek, pane. 35 tisíc dolarů, fajn. Odnes to a přines zboží. Jo, akože podle váhy to jde rozpoznat. Jsi dobrý člověk, Henry. Tady je tvé zboží. Každý pytlík váží kilo. Kilo je o něco víc než 2 libry. Který chceš vyzkoušet? Ako sa tvári vážne? Je to dobrý. To jsem rád. Příště ti můžeme dát dvojnásobné množství. Bylo mi potěšením s vámi obchodovat, pane Vongu. Potěšení bylo na mé straně. Já. Tak a hotovo. Vidíte, jak snadný to bylo? To máš za to, Joe. Okay. Nejtěžší část je hotová. Teď to jen předáme a hotovo. To zní dobře. Kam jedeme? Do Hunters. Mám to všechno domluvený. OK. Vy to je paráda, že nemusíme nič nosiť, že? Jaj. Dobrý den, pánové. Skurvená pas. Myslím, že pro nás něco máte. Odložte ten kufřík. Hezký boty.
Momentík, ti chlapi nejsou policajti. Zabijte ty svině! Střílej, Vito! Čože? Hlídej nám záda! Dnešní svině! Další! Počkat, mám ho! Bingo! Pěkný, ale furt jich je moc! Pojďte! A do prdele, tudy zpátky nemůžeme. No dobré. Pohněte prdelí! Falošní policajti, to je ale prefíkané, keď sa to vezme. Hlídej nám záda! Ale iste. Ja vám budem strážiť chrbát, len nemám výbavu na to. Nechoďte kopnúť, chlapi! Ajajaj! Nemá smysl zůstávat nahoře, musíme sa dostať dolu! Vito, vykopni ty dveře! Ale iste. Koľko ich sem zrazu ide? Chlapi, to furt nechtej pochopiť. Dobre. Táto časť je pokrytá. Uf, uf. Kde je? O, kde sú? Dobre. Jeden samopálnik pokrytý. O, dobre, ty si za... Do kevu! Ja tu zomriem. No chodte. Okej. Ľavá strana pokrytá. Sakra, Vito, potrebujem, aby si mieril hore. To je ono. Mám ho na mušce, obegi ho. Fú. Vezmi ten Thompson! Dobre. Dobre, Henry. Sakra! Mne sa nedarí. Kde je? To nie je práve veľa nábojov, že? Počkaj, to bola nejaká zbraň. Olejnička. Aj to sa hodí. To je ono. Tak. Sme vonku, chlapi. Do keľu. Dobre, viacerý pokrytý. No a teraz... Čo tam tak stojíš, chlape? Dobre. Ja tu musím niečo vybaviť, ak sa nemýlim. Jasné. Časopis. A ešte by tu niekde mal byť jeden časopis. No vy ste super, akože vy tu čakáte. Dobre, počkať. Sú vystrieľaní. Počkať, tu niekde. O, brokovnica. To mi dajte. Mám ho. Dobre, chlapi. Môžeme ísť, oficiálne môžeme vypadnúť. Okej. Aha, auto je rozstrieľané. Ja som aj úprimne zabudol, čo sa tu všetko deje. Dobre. Vy ma tu tak slušne čakáte, vy ste milučky. Tak, náboje do Thompsona. Ja mám zohnať auto. Prečo ja mám zohnať auto? Vždy to je tak, že ja mám zohnať auto. Dobre. Tak si vyberám toto. Poďte, chlapi. Ja som hlavne rád, že mám tie časopisy. Lebo toto niekedy otrávate, opakovate kapitoly, je poriadna sranda. Tak. Teraz pôjdu po nás skutoční policajti, že? Just. Kurva. To bylo zasranie tesný.
Oh. Ještě to neskočilo, jdou po nás. Kurva, strač se jim! Uf. Samozřejmě, že musí jít po mně. Dobrá práca. Kam to ideme, len aby som vedel? Do Hunter's Point. Tu sme sa im stratili, fakt? No, dobre. Tak zrychlujeme ľudia do Hunter's Point. Co to bylo, Henry? Nemám tušení. Niekto sa musel o obchodu dozviedieť. To rozhodne nebyli opravdoví policajti. Možná, že s námi skúšali vydrbať Číňani. Pochybujú. Hele, vidím to tak, že sa nejdřív toho zboží zbavíme. Vito, zavez nás k tomu starému skladišti v Hunters. Fajn, a já doufám, že další kšeft půjde líp než tenhle. Půjde. Však horší už to být nemůže, ne? Tak komu to svinstvo prodáme? Několika různým partám. Hej, moment, koho ti myslíš těma různýma partama? Několik různých part. Copak, snad si z toho střílení neohluchl. Já myslel, že to svinstvo jenom převezeme z jednoho místa na druhý. Jo, jasně, ale vyděláme víc peněz, když to prodáme v menším množství. Bylo by fajn vědět to dřív, než jsem se ti k tomu upsal. Pokud bych to řekl, tak podle toho, jak jsi mluvil v parku, bys tady teď nebyl. Přesně tak. Hele, nejlepší, v co můžeš doufat, je strávit dalších 30 let života dřením na Eddieho a Karla, než tě někdo odpráskne, nebo fízlové šoupnou zpátky do lochu. Takový prachy uvidíš jen v případě, že seš ochotnej za ně nastavit krk. Poradil jsem ti někdy špatně? No třeba ten kšeft s lístkama a potom to, jak jsme málem zdechli, když jsme šli potom tlustým hajzlovi na St. Island. No jo, tak dost. Dneska na ničem z toho nezáleží. Prostě pojedeme do Hunters. A neboj se, po dnešku ty mizerný šmejdy už nikdy neuvidíme. Pokud tohle nezačneme dělat pravidelně. Nejdřív se soustředíme na dodělání tyhle fušky a potom začneme dělat další plány, jasný? A já jen říkám. Vy to má pravdu. Nejdřív dotáhneme do konce tohle. Pak už to bude pohoda, chlapi. Malo jistě, šéfko. Jak povíš, Henry? Tady jsme. Nechte mě mluvit. Jsou to tvrdý chlapi, tak žádný blbý vtipy. Jasný, Joe? OK. Chlapi, jak to jde? Hej, vole, pojď dál. Do prdele. Zatracenej kous. Kurva. Dokázali jsme to. Vyhráli jsme jackpot. Klídek, ještě jsme neskončili. Trochu života do toho, Henry, co se ti nelíbí? Najednou z těch peněz nemáš radost. Až zaplatíme Brunovi a ty dostaneš podíl, můžeš se začít radovat. Tak jo, dobře. No niekto si užíva, čo? Ja myslím, že to je aj koniec kapitoly. A jo. Tak OK, ľudia, zase v hlavnom menu skončila 12. kapitola, na budúce budeme pokračovať 13. kapitolou. No, užívajú si chlapci, no, len snáď tie peniaze stihli zaplatiť Brunovi však. Ďakujem za pozornosť tejto epizódy, v popise videa máte popočený kanál, uvidíme sa na budúce. Majte sa.